Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a přináším vám další užitečné video, které vám pomůže připravit se na zkoušku A2 k získání trvalého pobytu v České republice. Dnes se podíváme na další cvičení k úloze 3 v části mluvení, k nové úloze v roce 2023. Určitě už víte, že všechny oficiální informace a materiály najdete na www.zkouška2.cz. Tam jsem otázky a zadání našla také já. V úloze 3 musíte vyprávět něco v minulém čase, co nějaký člověk dělal. Dnes se podíváme na 2 cvičení z příručky a na moje 2 řešení modelové verze, také z příručky. Jestli chcete moje videa podpořit, prosím jděte na www.janaslav.cz, kde si můžete něco koupit, například PDF materiál, ve kterém najdete příklady 330 otázek a odpovědí k úloze 1 této zkoušky. Najdete tam taky jiný užitečný PDF materiál a v něm přehled českého skloňování, české deklinace. Nazvala jsem to České skloňování do kapsy. Předem vám za váš nákup děkuju. A teď už pojďme na první cvičení. Tohle cvičení už jste mohli vidět v minulém videu, ale tam jsem vymýšlela odpovědi sama. Dnes se podíváme na to, jaké řešení můžete najít v příručce vzadu v klíči. Takže řekněte, co dělal Adam a co dělala Eva. Věta 0 je příklad. Téma výlet. Adam byl na výletě v Praze. Eva byla na výletě v Brně. Sport. Adam hrál fotbal. Eva hrála tenis. Dovolená. Adam navštívil hory na Slovensku. Eva se koupala v moři. Jídlo a pití. Adam si dal svíčkovou a 1 pivo. Eva jedla vegetariánský salát. Zábava. Adam byl tancovat na diskotéce. Eva byla s kamarádkou na koncertě. Nákupy. Adam si koupil nové rádio do auta. Eva si koupila novou kabelku. I tohle cvičení jste mohli vidět v mém předešlém videu. Ale dnes se opět podíváme na řešení z knihy. Odpovězte na otázku podle příkladu. V odpovědi použijte minimálně 3 verba v minulém čase nebo v infinitivu. Příklad. Co dělala ta žena o víkendu? Domácí práce. Žena o víkendu vařila, uklízela a prala. Co dělal o víkendu mladý muž? Sport. Mladý muž hrál fotbal, jezdil na kole a pak byl plavat v bazénu. Jak se učil Tom na zkoušku? Kurz. Chodil na kurz, mluvil tam s kamarády a dělal cvičení v učebnici. Kde oslavovali přátelé zkoušku? Chata. Jeli na chatu, grilovali tam kuřata a pili pivo. Proč jela Lenka do Německa? Práce a studium. Lenka chtěla mít praxi v zaměstnání, studovat další školu a naučit se německy. Proč nejeli Dvořákovi na dovolenou? Nemoc. Dvořákovi byli nemocní, pana Dvořáka bolela noha a nemohl chodit, paní Dvořáková měla covid. Co navštívili seniori o víkendu? Praha. Seniori navštívili Prahu, šli na hrad a prohlédli si výstavu v muzeu Kampa. Kde byla Martina o víkendu? Hory. Martina byla na horách. Lyžovala
a sáňkovala. Co dělali Horákovi v neděli? Návštěva. Horákovi jeli na návštěvu k babičce, paní Horáková jí přivezla dárek a pan Horák jí opravil lampu. Proč nepřišel Igor na kurz? Práce. Igor musel moc pracovat. Každý den teď dělal 12 hodin a neměl čas se připravovat. Co dělali Markovi na dovolené? Moře. Markovi byli u moře, koupali se tam a opalovali. A teď se podíváme na modelovou verzi, kterou můžete najít na straně 120 v příručce. Váš úkol, jak už víte, je vyprávění v minulém čase. Musíte mluvit sám nebo sama asi 1 minutu a musíte odpovědět na otázku nahoře nad obrázkem a použít všechny 3 situace, které najdete v textu vedle obrázku. Na žádnou situaci nesmíte zapomenout. Musíte mluvit v minulém čase. Nebojte se mluvit a řekněte všechno, co umíte říct. A dávejte pozor na výslovnost. Zadání je, co dělal ten mladý muž v sobotu. A mluvit musíte o 3 tématech, 3 věcech. Sport, výlet a koníčky. A teď se podíváme na variantu 1, kterou jsem vymyslela. To je Karel. Je mu asi 20 a žije sám. V sobotu ráno byl doma a cvičil. Cvičí skoro každý den, protože chce mít dobrou postavu. Po obědě jel na výlet. Bylo dobré počasí a tak jel s kamarády do přírody. Koupali se, pili pivo a povídali si. Večer se vrátil domů a už nikam nešel. Nejdřív se vysprchoval a navečeřel a potom hrál hry na počítači. Často a rád něco hraje. Rád bojuje a vyhrává. Šel spát dost pozdě, možná v 1 hodinu v noci. Tak sport, tady je to cvičení. Výlet, vidíte, po obědě jel na výlet a nějaké detaily k tomu, musíte si k tomu něco vymyslet. Vidíte, že i u toho cvičení mám aspoň 2 nebo 3 věty. Nějaké vysvětlení, doplnění. No a koníčky. Koníčky to znamená hobby nebo zájmy. Něco, co člověka baví, co ho zajímá. Já jsem tady vymyslela, že ten člověk rád hraje něco na počítači. A zase jsem k tomu přidala nějaké detaily. Zkusila jsem vymyslet ještě variantu 2, tak vám ji teď přečtu. Tento mladý muž se jmenuje Luboš a v sobotu brzo ráno jel vlakem na výlet. Musel brzo vstávat, protože vlak jel už v 6 hodin. Jel na návštěvu k tetě, která bydlí na vesnici. Byl tam celé dopoledne a pomáhal jí. Teta uvařila dobrý oběd a potom jel Luboš zpátky domů, protože odpoledne chtěl hrát s kamarády fotbal. Hráli asi 2 hodiny a Luboš dal 3 góly. Večer šel s přítelkyní do kina, protože se rád dívá na akční filmy. Chodí do kina skoro každý týden, je to jeho hobby. Tady můžete vidět, že jsem vyměnila pořadí těch slov. Věřím, že není třeba jít postupně po pořádku. Sport, výlet, koníčky. Můžete nejdřív mluvit o koníčcích, potom o sportu a nakonec o výletě například. Já jsem měla první výlet k tetě. Sport v mém případě je fotbal. Vidíte, že mám jenom 2 věty, že hrál s kamarády, jak dlouho hrál a jak byl úspěšný. No a koníčky v tomto případě jsem vybrala kino. Někteří lidé rádi chodí do kina, ale taky jsem to tam vysvětlila, že to je jeho hobby.
Jaké další koníčky může člověk mít? Možná někdo pracuje na zahradě, někdo něco vyrábí, někdo rád čte knihy. Můžu vám dát odkaz na video, kde o nějakých koníčcích mluvím, takže vám to může pomoct. No a další užitečná videa a nebo také interaktivní cvičení a hry najdete na www.ilearncheck.com. Jestli budete mít už brzo zkoušku, tak zlomte vás. To je způsob, jak druhému člověku můžete popřát štěstí. Můžete se těšit na další video, kde budeme dělat cvičení k úloze 4. Zatím se mějte krásně, nashledanou.